ostatní chlapy došli sem, že si chtějí nechat zahrát nějakou muziku, a když jsem řekl, že musím chodit do rádia, tak normálně, jak z malé pětileté holky odbíjí. Takže, no tak vidíš, takže. Prosím, jdu trošku na motoru, moje mám. Jak se jmenuje? Zapni to. No, když tak já se jmenuji Peša, je tady Seňu Radek, Adam a Šoumí, přijeli jsme od Slavičína. Haló, výborně. Haló, ty vysílám Šoumí. Kvůli to byl dobrý. Dobrý. Pro koho budeme hrát Alena Volka a Fenec? Budeme hrát pro video z Music Slavic Production. Dobře, a dále ještě pro někoho? Takže, takhle.